vypadá jsem tak 6 lidí, no. Pojď možná se mnou hotel, kámo. Hm, tak. Pusta? On tam přistal na hoře, jo? Ten nošek, my jsme tady dva. On je tam sám. Já mám brokou, čilem. Kde? Přijel nade mnou teďka. Přesně nade mnou. Půjde po skrytě teďka. Je tady ty kokot! Všechny? On nic nebude mít, kámo. Kurva, se nám prostřelit. Za tím barákem, že? Nahoře, nahoře. 23, kreklej. Je na hit, pičo, co mi dá, kámo, ještě. Hm, tak já se dávat za smrtky. Já beru kanistra. Tak. Nice. Godě. Oh, oh. Na tkundo, Yuki! Mě bolí noha, mě bolí hlava všechno, kámo. Nějaké bolí hlava. Máme high, chilluj. Hlava z Fortniteu, kurva. Krek, dobil jich, má i noha. Kde ten druhej? Ty, kde je ten Travis? No však já říkám, kde je do píči. No je, ne! No, mě skočí do držky, pomoc. Mě půjčuje, okay. Já nemám hápka. Čtyřicet. Dolu! Ty druhé je přímo zatím, tady je. Já nemůžu nic. Počkej, já tě pozvednu možná. Oni se zvedají taky. A zkusí rychle hned tu podlahu. Jo, já zkusím. Tu ze dřeva, rychle, co nejrychleji, co nejrychleji. Dělej, edit, tady. Zvedne se. Ne, nezvedli. Já se musím hýlovat, tady další kluci. Já jsem nechal jedno prostě. Taura má jedno, to je v píči, kámo. Mám, no. Ty píčo, mi zase vysnání všechno, kam Taura má legit jedno. Tam dám prostě 20, ale... Pojď je puš, no, jsou slabý. Není, halo, píčo. Jo? Ta aura má prostě jedno, jsem jí nechal. U mě. Já replaysu z druhé strany. Kamu je na hit, dead! Je na hit Travis taky. Říká do píči, mrdám ho. Nemám broky, okej, mám nula brok, mám legit nula, mám nula. Pojď zajebat, kamo, krekl jsem ho. Já nejde, já musím říkám, že jim tady... Hoda, je tady vlastně někde ten kde. Já jsem se stavil. Ty pičo! Je zase kr... Kamo. Ne, já na to nemám nervy do piče. Proč ty lidi mají tolik healu? On je prostě nahy. Nice. Kokot. Ale ještě více stěl, že víc mrdí. Prostě nic nemám, ale... Na od benzínky. A záda benzínka. Hm. Tady počkej. Tady dole, Yuki. Tady. Pičo. Musíme box fightit, ale no. Není. Třicet pět? Bacha, z druhé strany je někde. U mě. Jdu? U mě taky. Pojď nahoru. Chilli. Boxu ty, pojď ke mně. Jdu. Nice. Chilli, jsem tady. Edi tu? Kreklej jeho kámoš je kreklej. Pičo. Jaká může krek, já nemám šíly, ale to je jedno. Pojď, kámo, že kreklej. Já se ještě.
Tady někde musí být ještě. Ty čáho minu, nice, dobrý. Já mám kanistrojky, počkej, můžeme rozjebat bejsku total. Střílej, pojďte to, dělej, střílej, střílej, dělej, dělej, dělej. Dead. Nice. Kámo, jsou nejhorší hráči, ok, nejhorší. Nice, mám ten kill. Sorry, já potřeboval na hápka. Jo. Co to je za hráče, píčo, prostě, a čím co mají. Já popnu biga asi jednoho. Kámo, oni po nás ani nestříleli. To musí být nuly, legit. Oni ani nevystřelili, když jsme šli kolem nich. Jo, pojď. Chilluj ale, jo? Dead. To byly největší nuly, no. Pojď nahoru, pojď rovně nahoru, jeb. Jeb tyhle, jo, já vím, jeb. Tady si, oni je pušou, pojď jenom vzít, haj. 70. Tady je tapek nade mnou. Nevím kde. Edit. 7.35. Já můžu replacenout tady. Jo, to já můžu replacenout. Tady kempí tapeci, okay. Vypadají, že jsou trash jak svině, tam hodím tohle. A, sprej mě! Hážu kanistr! Jsem o 80, dostal. Kam jeden hoří, dostal hit, jo? Díky, tady někdo dupe. Čuluj. Počkej. Počkej. 40. Vyběhl mě. A jsem na hit, kamo. Počkej, musím healat, jsem na hit. Má dragon, ne, dobrý. Má dragon, ten pičus. Asi jo, zahrám to na vin. Ne, pičo, on čupěl. On prostě 70 fps, ale no, a naky. Proč je vždycky ta... Ani bounce pedal. Yuki, ani bounce pedal. Yuki, bounce pedal. 35. 30. No, nice, vyžera jsem, Yuki, vyžera jsem jedno. Yuki, pojď tam, potřebujem killy, ale. Jo, však, pojď sem. Na crack. Cracklaj, kámo, utíká nahoru. Jeden je cracklaj. No skin, nebo co to je? U mě? U mě celé trio, Tak jeb, pojď nahoru. Pojď nahoru, jeb. Čo? Pojď zajebat jenom tady tohle. Tohle je solo, tady to je solo, Yuki, myslím. No čurala. Není? Pojď to podržet. Mám. Cracklej. Já jsem nemohl trefit. Tady jde to solo. Vybil mě. 29. Ne. Tak. Ta čáčka je na píču, kámo, jak se to seká. Třeba tak vzít. Nejdej taká. Není. Počkej, jo. Nice. Tam je v metalu dole, rovno další. Kamu, nože je 20 lidí ještě. Jak tak, kurva? Já potřebuji fialovou taku, jestli uvidíš, nebo modrou aspoň. Já nemám. S tím se nedá hrát s tou čáčkou. Kam tam jsou jak najebaní, tam boxujou tejpci. To
Máš nějaký bounce pady, by the way? Nemáš žádný bounce pady. Nice. Kam to jde? Dej, mám, nice. Budem bounce padovat, jo? Ale ještě nečiluj. Po někoho vyhodit. Tam replay se týpe, kamo. Bounce pad. Davej. A jdeme na to, pojď. Tadadadadá. Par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 
Pojď nahoru, jedna na to, pojď nahoru. Kámo, to jsou free killy, hodně. Na head, au. Jdu nahoru. Staví nahoru, sprayuj. Ne. Pojď. Pojď na ten most. Počkej, vyžírej killy, jeb most. Dead. Na hit, vyžral mi ho. To je last, dělej, pojď dolů, halo, to je last. Na hit. Pickaxe, GG, let's go.